Betterton. A gól nakonec platí. Po akci Petratona rozhodčí signalizovali faul. Brankář Tomáš Vošvrda se rozčiluje, nicméně Petterton zabral neuvěřitelným způsobem a dokázal se takto prosmíchnout mezi třemi olomouckými hráči. Ještě jednou rukou vystřelil a při signalizovaném gólu, při signalizovaném vyloučení vstřelil gól jeden z jeho spoluhráčů. Ještě se díváme na tu akci. Řekněme, že velkou